Ahoj, mé jméno je Jan Rudzinský a vás vítám u dalšího testu a tohle je stream a my se mu dneska podíváme na zoubek. Stream je nejnovější aero z produkce TL Ultralight, tradiční letecké fabriky, která sídlí na hradeckém letišti, kde jsme právě teď. No a tohle aero je takový elegantní, takový štíhlý, takový trošku jako stíhačka. A ono i tak jako působí, i tak jako lítá. A je pro mě velká čest, velká radost si s tímhle aerem zalítat. Já tady mám pana Zahálku, zástupce firmy TL Ultralight. A vy jste i konstruktér. Ano. Proč vlastně vzniknul stream? Ta myšlenka byla taková doplnit flotilu našich letadel. My v podstatě máme typy jako Sirius anebo Sting, hornoplošník, dolnoplošník, sedadla vedle sebe. A chtěli jsme něco extra, co bychom mohli dokázat zákazníkům nabídnout, něco, co by byl takový sportáček, tak proto vzniknul stream. Na co jste u streama pyšný? Čím je tak výjimečný? Kromě toho, že se sedí za sebou, že vypadá tak elegantně. Tak je výjimečný výkonama, samozřejmě vlastnostma, co dokáže poskytnout tomu provozovateli. Já jsem navíc pyšný na tu technologii, jaká je použitá při stavbě, protože zase tu společnost posunula někam dál a zaučili jsme se něco nového, používáme nový materiály, nový přístupy a tak dále. Takže to třeba není zvnějšku hnedka na tom letadle vidět, ale pro nás, co to stavíme, je to zase nějaký další krok dopředu. Mě zaujalo, že to aero umí lítat rychle i pomalu. Většinou to umí jako jenom jedno. A mně se líbí, že vlastně se s tím dá letět bezpečně, velmi pomalu a zároveň, když tomu naložím, tak to umí letět i hezky rychle. Jaká je vlastně ta maximálka? Maximální nepřekročitelná rychlost streamu je 335 km za hodinu, prokázaná VDF je 360 km za hodinu. A letí to pomalu, protože musíme splnit požadavky předpisů UL2 novýho, protože letadlo je certifikováno na 600 kg. A musíme splnit hlavně omezení pádové rychlosti. Proto letadlo je vybaveno poměrně účinnou stlakovou klapkou, která je vlastně fowlerová a ještě má slot. Takže díky tomu se dá letět i pomalu s tak rychlým letadlem. Stream se na rozdíl od mýho dvouplošníka nebo akrobatických letadel létá zepředu a zkusíme si, jak se do toho nasedá. Zatím to jde dobře. Myslím, že s tím nikdo nemůže mít žádný zásadnější problém. Já jsem se tady uvolebil velmi rychle. Stream od hradecké TL Ultralight rozhodně patří do kategorie letadel, které si pořídím, protože ho prostě chci a nenutně potřebuju. Vždycky, když chceš něco víc, tak za to musíš něco víc zaplatit a nejsou to jenom peníze. Třeba to, že na svoji sličnou kopilotku hold za letu moc koukat nebudeš. Ale to může být i výhoda, když je to zrovna ošklivej chlap. Každopádně většinou v těchto letadlech létáme sami a pro vlastní potěšení a právě proto byl stream stvořen. Pro čistou radost z letu a tu rozdává plnými hrstmi. Já si tohle stíhačkovité letadlo užil maximálně. Když do něj sedneš, si hned doma. Nastavíš si elektricky vzdálenost pedálů a sidestick ti sedne do ruky jako v F-16. No a tady bacha. Podlehnout dojmu, že jde o stíhačku, by mohlo být osudný. Jednak většina pilotů malých letadel nemá potřebný výcvik a tahle kategorie ani žádné extra skopičiny dělat nesmí, takže je dobré se toho držet. Výrobce na toto samozřejmě myslel a tak i odezvu řízení nastavil trochu méně citlivě, aby to některé jedince nelákalo dělat vylomeniny, které by nemusely skončit dobře. Takže jediná věc, na kterou je potřeba si se streamem dát pozor, je, aby moje ego nepřerostlo mé schopnosti a limity letadla. Stream se chová ukázkově na vysokých i pádových rychlostech.
Nejdřív se mi na ty minimálky nechtělo, ale po chvíli zjistíš, že je to v pohodě a žádný nepříjemný překvapení tě nečeká. Vzlet i přistání jsou velmi příjemné a vzhledem k dobré ovladatelnosti není boční vítr ničím, čeho by ses měl extra obávat. Na co je ale potřeba dát pozor, je rozsah centráže. Sedíte za sebou a tak přítomnost či nepřítomnost pasažéra a umístění a hmotnost zavazadel bude více znát než u Aira, kde sedíte vedle sebe. Stream je prostě aero pro piloty a nikoliv jen operátory a pilot s tímhle samozřejmě počítá. Skupinka se mi s tímhle Airem létala taky moc dobře, takže nakonec jsem ho vracel jenom s těžkým srdcem a přáním si takový aero umístit i do svého hangáru. Já vím, že můj virtuální hangár stále roste, no ale aspoň něco roste v téhle době, že jo? Tak, já jsem právě přiletěl, testoval jsem tohle letadlo, Stream, krása, jsem nadšenej. To tandemové uspořádání mě baví, to, jak to letadlo lítá, se mně moc líbí. Já jsem si to užíval, ten pocit, který je prostě jiný než v jiných letadlech, kde sedíme vedle sebe. Tohle má prostě jiný kvality, jiný radosti a pro pilota je to opravdu velký zážitek. Tady v kabině je všechno na svém místě, všechno krásně, na všechno krásně dosáhnu. Ten side stick se ovládá velmi snadno, hodně se tu pracuje s vyvážením. Tím, že to letadlo je delší a má tandemový uspořádání, musí pilot myslet na centráž. Je potřeba o tom přemýšlet a je potřeba hodně pracovat s vyvážením. Ale samozřejmě tohle aero není určený primárně pro začátečníka, byť ho taky zvládne po přeškolení, a pro zkušenýho pilota to není žádný problém. Přistává se s tím velmi snadno, lítá to lehce a velmi ochotně. Děkuju, že naše videa sledujete. Budeme rádi, když nám dáte palec nahoru, video nasdílíte a taky se přihlaste k odběru dalších videotestů.